Tady hrajeme hru o Poppy Playtime a dneska se tady budeme pokoušet utéct prostě před všemi těmato děsivýma postavičkama, ale jako nevím jak to vysvětlit, ale budu tady prostě postavit z Poppy Playtime jako ty monstra, myslím, ne jako lidi. Ne, mám tu leč, prosím, no. Já jsem parkourista, ne? Co to si děláš? Takže, že tam nejsou ty hlasy. Kamu ještě, že tam nebyl hlas. Kamu on se tady nebude rovnou kecnet. Kamu já než našem hlavním víte koho? Mami Longlegs. To je šílená. Vy byste ani nevím. Maximu, pojď tady jsou. To je Dugdej bez noh. Tak já jdu. To si děláš Pardon za ty zbrzí slova, ale kamu no tak, abyste tady potkal ještě jednoho. No tak normálně. Ej, počkej, já tam musím vylez jako první. Kam já lezu. Takže já lezu. Konečně mám sice postavu, ale na jménu mýho loga je tam napsaný Super Bacon, akorát s malým B sice, ale víte co? Já mám totiž velký B v jménu Bacon. Já se bojím. Ne, Catnap! Tam nám prozkoumává tady Catnap. Balón. Takže si koupím balón. Budu klasický balón boy, ne? Five Nights at Freddy's. Od Poppy Playtime hra. Já jsem tady zatím nezemřel. Ale potkal jsem tady náhodný lidi. Nebo ne jako lidi normální. Ale ty monstra. Ne. Kamu tam jsou dole normálně. Já jdu na strop. Ne, já si srandu. Tomu se tady vyleze najednou Dugdej. Ale když on vlastně nemá nohy. Sorry, pardon, on nemá vlastně nohy. On nemá nohy? Ale když nemáš nohy. Nemá Dugdej nohy vlastně. Teďka jsem si to fakt omylnul. A jsme zpátky v normální mapě, jelikož Catnap! Příteli náš, Dugdej, prosím, ne! Pardon, jako za ty zprosty slova. 3 minuty! Bye bye. Kamu ne. Podle mě zabilo. Bože. Mě mistr parkourestu. Jedině mě překoná asi tak Jarnabek. Kamu ne. Kamu tady je ta učitelka. Světacím. Hej, učitelko. Čumí na mě. Vidíš mě?
nekoukáš na mě tou hlavou vůbec? Asi nekouká. To už ale popá. Kamu ne? Co tam? Ona tam jenom stojí. Takže bude čekat, až jako jí půjdem do náručí, co? Boxibu! Jarnaby? Proč? Jelikož mohli byste na toto video řád jako like a odběr. Počkej, tady je nová mapa. Hej, tam čumí Huggy Wuggy. Tam čumí rovnou Huggy Wuggy. Kam se nejde rovnou na mě. Kam já se bojím, A ty najednou máme longlock stole. Kam můžu si koupit třeba speedcoiny. Já se tady 20 sekund. Huggy Wuggy. Tam já si vezmu do rukou to speedcoinu a zrám. Tam tak toto je mega rychlý. Tam bez žádných věcí teď. Já dám max a sprintem. Jistě, Dogday, ne, já slidnu. Já přechytračím Dogday, já se půjde ve ventilaci. Jo. Hej, tady je Dogday, to si děláš prdel, ne? GG. A myslím, že nás bude pořád nahánět. Dogday? Okay. Tak mi záleží úplně na životě. Ne, Dogday! Čau, Dogday. Nehoň mě, prosím. Catnap. Get out. Já se tady bojím, že potkám Dogday. Bez těch. Už jsme zpátky. Dogday rovnou! Ne, to si děláš srandu, ne? No, jestli byl to Dogday. Ahoj, Dogday. Dogday mě neposlouchá. Halo, paníčo, jste tady? Nebo ne? Co? No jistě, já jsem to tušil. Ale mě pokaždé, když tam přijdu zabije. Klidně mi napište do komentáře, jestli jste fanoušci Poppy Playtime. Já velký, protože tady dneska hraju tuto hru. Před těma mobama se tady nedá utéct, to víme, ne? Když to vypadá tak. Vypadá to, jak kdyby jsme tomu dokázali utéct, ale oni jsou docela to všude. A jich tady hodně. Schůl? Ne, prosím! Ještě recepty? Třeba se recepty. Aha, to už jsem to. Tam to je škola. Tady je kabinet, ne? Už to byl kabinet. Recepty? Nehora. Není to hora. Paníčo. Hej, čo? Co? Kamo ne? Vám to nevěřím.
Společně! Kamo. Tady je rovnou tamto. No já jdu, čau Hagi. Můj neoblíbenější Bob. Zabije mě. Chyba jsem mistr parkourista. Nebo ne zase tak v realitě. Ale tato hře trošku. Kam tady můžu být mistr parkourista, ne? Skáču. Tak já jdu. Čau. Tam tady máme chill, ne? Nemáme. Tam já zdrhám. Dojďte, jako bych tady nebyl. Co to tam bylo? Chvíla, tohle moje postava vypadá. A je účel. Já se otočím, ne? Tak otočíš nebo co? Ty vole, můžu si na tebe přistanout. Podle mě jsem to nemyslel zase tak vážně. OK, já jsem to fakt nemyslel vážně. Počkej, co tam je vůbec? Řek? Ano, hrači. Je tady. Dobrej! Co si děláš Já skaču. Checkpoint! Aha, dobře, je slabý. Tak dej. Hejte slabůši. Bez noh. Pokud urážím vaši oblíbenou postavu, tak se omlouvám. Ale reálně, jak jdu kde, fakt reálně nesnáším. Je tak nechutnej. Tam byl rovnou. Kam dokážu Mr. Gold? Kam dokážu já borec? Nespadnout. Kurva. Čeho se bojíš? Já se reálně bojím. Víš, tak jdeme dovnitř. Tady bude paní Luča. Tady vyučovali děti, kteří tady nechali bato. Kamu jedna pozivna, no. Proč tady děcka najednou po skončení školy nahazeli, tady najednou prostě nahazujou na všude batohy a odejdou. Divný. Toto je normálně optická iluze. Co tam bylo? Normálně něco... Červený, ne? Tam já dostanu checkpoint, až tam skočím. Až tam vůbec skočím, tak dostanu checkpoint. Nebo co dostanu za to? Ketchup! Pro dnešní video by to bylo vše a zatím čau.